Pojďme jo. začít jednou věcí, na které se shodneme všichni. A to je to, že Pavel Novotný je nejhezčí muž v Čechách. Jo, doslova ne. takto za mě má vypadat pořádný muž. A jsem rád, že Pavel Novotný reprezentuje nás všechny pořádné muže v posledním Clash of the Stars. Teďko teda jenom vysvětlím, proč se bavíme o Clashy v politickém podcastu. Je to kvůli tomu, že Pavel Novotný je politik, který je pořád v ODSC. Nevyhodilo jeho to, nevyhodilo ho, za Je to starosta za řepory. A je to strašně zajímavý kvůli tomu, že kromě veškerých jako jiných kontroverzí, které aktuálně Kleš má, který tady nechce rozebírat, protože bychom tady byli další dvě hodiny, tak mě teďko spíš zajímá jedna věc od vás dvou, a to tak nějak jako hrozně odlehčeně. Myslíte si, že to jako třeba ODSC pomůže, chápete mi teď, teďka, jak to myslím, jo? že mohlo by se stát to, že by začali teďka najednou jako aktivní politici chodit do nějakých podobných, jako řekněme, bizarních zápasů nebo něčeho podobného? Já doufám, že ne, já doufám, že ne. Jakože já se přiznám, že pokud mě Kleš nabídne jako velkou sumu peněz za zápas proti Okamurovi nebo proti někomu zajímavému, tak hmm. jako hned jdu a bude z toho strašná sranda. A mimochodem já si, a teď bez vtipu, já si myslím, že je to dobře, Sváťo, Protože teď si představ, že lidi jako Petr, že šli od nějakého gamingového, klasického reakčního kontentu na něco zajímavějšího, vzdělávacího, tak pokud Clash přejde podobným stylem, tak taky budeš mít prostě kvalitnější diskurs, vdělanější diváky, Lepší prostě prostředí. Zatím se to od prvního dílu jako nestalo, já to jako skoro, hmm. ne, já vždycky jenom vidím nějaký jako bizáry a to, co se stalo na to už bylo jako fakt vrchol, jako všeho. A no, jako takže no, úplně jako nepředpokládám, pokud ano, souhlasím tyme, ale zatím možná jim to, jako že jim odešly hlavní mediální partner a že jim odešla ta Fortuna, tak třeba je to jako dokope k tomu to trochu jako uklidnit a něco, ale úplně to jako nevidím. No. A teďka já mám, já, já mám teďko proti argument. Uh, Vezmi si, že třeba Filip Turek tak z velké části vyhrál uh, ty volby do Evropského parlamentu kvůli prezence na sociálních sítích. Mm -hmm. Není tohle vlastně náhodou, akorát prezence na sociálních sítích? na tisíce jako potenciálních voličů. Chápete mi, kam tím mm -hmm. jo? že doslova ty, pokud víš, že budeš pít mm -hmm. jako nějakou cílovku, tak by to pro některé politiky mohla být jako dobrá cesta. A třeba uh, některý lidi z Kleše se docela notují s okamorou, takže by to třeba pro ně mohla být jako cesta na příští rok. Chápete mě, kam tím jízem? Jo. Já tady asi dodám jednu věc a to je, že takový to klasický hovorový pravidlo a to je, každá reklama je dobrá reklama, tak prostě neplatí. Představte si, co by se stalo, kdyby Petr chtěl kandidovat na prezidenta a v rámci své kampaně by se vystral uprostřed Václaváku, tak mu to se nepomůže sehnat voliče. Ale kdyby to udělal třeba Pavel Novotný, tak to je přesně, jo, Pavel je frajer, protože každý člověk má jiný mediální, jako, jak to říct, hm, Pozici. Obraz. Pozici. Pozici. Jo. A podle mě přesně, že pro Okamuru a podobní lidi by to bylo super, ale kdyby do toho kleše třeba šla Nerudová a nebo Rakušan, tak to by byl úplně opačný pohled. Takže ono si záleží strašně politik od politika. No. Hele, jako, jako, čistě vážná odpověď. Pokud, pokud, by si udělali strana nějaký interní průzkum, jim tomu politikovi tý straně může pomoct, a jako pozitivní ohlasy na tu účast vyvážejí případný negativní ohlasy na to, že se tam prostě politik jde s někým mlátit, tak jako, já, jako, v tom stavu, v jakém je ta politika dneska, bych se ani vlastně jako nedivil, kdyby se to stalo, když, když nás tady jako poslouchám a řešíme to, by vlastně jako přijde, že to vlastně není úplně nereálný a to je fakt děsivý. No tak jako pojďme se na čistý vína, že politika už jako dávno není o nějaký serióznosti jenom, že Protože kdyby byla, tak ty poslední volby dopadnou úplně jinak. No. Ale to, to, už je zajímavé. To už je to, vědobně. to, vědobně. to, vědobně. to vědobně byla divadlo, to jako dává smysl. Yes. Je to takové divadlo mm. pro lidi, no. Podobně jako no, právě a ten Clash, že z velké části. Ale Petře, ty si řekl, že nechceš rozebírat ty konkrétní kontroverze, co se tam staly na minulý tiskovce, ale já bych to teda jako nakousnul. Jako Jak pokud chcete? je to tvůj podcast, klidně to odmítni, ale mi přijde, že tam je několik věcí, z kterých bychom se mohli poučit. Yes, svátě vypadl, čo ti jebe, jo, nejlepší podcast na světě. Já jsem nadšený, že svátě zase nefunguje internet, no. Um, já právě. taky! <laughs> um, no hele, jenom pár věcí, jo. Uh, okay. za prvý, um, tak, tak, to, nebo Petře, nebo někdo, kdo tomu reálně rozumí, můžete prosím schrnout to, co se stalo? Jo, tak já to, já to velice jednoduše uvedu. Já jsem, na to, já jsem na to asi dvakrát dělal krátký videa. Ve strašlivý zkratce, jeden ze zápasníků, není důležitý kdo, tak se prostě vlastně vyjádřil opravdu jako velice hanlivě vůči jedné skupině obyvatel, vůči jako LGBT komunitě. A na základě toho tak začaly sklešovat odkázet partneři. První byla Prima Kůl cool, jako mediální partner, a druhá byla Fortuna, která byla jako generální partner, s tím, že teďko to pokračuje dál a dál a dál. A má to jako několik rozměrů. Ten první rozměr je to, že uh, hrozně moc lidí to bere jako vyhrocenou věc, což já dokážu pochopit, protože aktuálně se lidi cancelují za kraviny. to takhle ten jako člověk řekl, že bude on, on, A já to domluvím, jo. Nicméně, mně prostě přijde, že on je veliký rozdíl mezi tím udělat kravinu a na, nevím, milion a půl lidí říct, že chceš vyvraždit všechny geje a, je, a že na ně budeš, je budeš lovit a tak dále, jo. Jakože tolo to za mě už je taková ta jako hranice, kde teda už jako fakt ne, ty vole. No. Asi no, takhle bych jako, to řekl. Já jsem no. u tebe sledoval to vyjádření toho jednoho z těch. Ho. No a já nevím, jako ta, jako, ta výmluva, že uh, že jako nevnímal, co říká, já nevím prostě. Jako já jsem byl xkrát na stage, já vím, jak je to být za mikrofonem a jako měl bys sakra vnímat, jako co druhý lidi říkají. No, tak to, Takže ne, to je, ne, jako je takový, jakože... já nevím. Ne, prostě. Když se nepletu, tak Lesy se ve svém vyjádření, což mimochodem je organizátor mm -hmm. Kleše, tak on se omluvil. Spolu Spolumajitel. On no, se spolu omluvil, že jo, za to, že nechal ho no, tak tam. Mm -hmm. A ono teď koncem pojďme si nalít čistého vína a myslím, že Lesy nám to odkýve. Prostě on si myslel, že haha, to by mohl být dobrý cloud, respektive mm -hmm. že hodně lidí bude o tom psát, bude to yeah. kontroverzní. A jenom pokud ty nejsi je podle mě jako velmi podobný jako jakákoliv kauza na internetu během live streamu. Ty si jenom neuvědomíš, kde je hranice mezi fakt velkým mediálním průserem a tím, že jenom o tebe lidi něco napíše a bude to prostě to vtipný a to prostě jako... Volat tým... po vyvraždění části obyvatelstva by se sa sakra jako tím mohlo na stage dojít, že to je možná jako trošku moc. Teda Petr, pe, pe, ten uh, Pavel Novotnej mluvil o tom, že bychom měli prostě posílat lidi a vraždit je a taky to bylo vtipný, protože to byl TikTok livestream a lidi chápali, no. že to byl divný kontext. A teď podle mě lesy jenom... A teď jako nemůžu, nevidím mu do hlavy, ale řekl bych, že v tu chvíli mu prostě nedošlo, jak velký průser to je... A mně se taky stalo občas, že jsem udělal věc a pak jsem si řekl, ty vole, ty, ty jsi mentálně retardovaný. No jasně. Jako já, jako majitel omluvy, tak s váma souhlasím v tomhle, jako to je naprosto jasný. Ono totiž jde o to, že ty, ty, ty máš nějaký jiný jako vlastní interní kompas a prostě neu, jako neuvědomíš se to. A to je naprosto jako v pořádku, takže ta, já jsem taky kvůli tomu tady nechtěl vůbec jako řešit toho autora toho výroku, mě to vůbec nezajímá. Ten teďka se bude prostě procházet svýma jako problémama a bude chodit kanálama, ale jako z business hlediska... a nejspíš od... po soudech jako. A pravděpodobně, protože to Ajo. řeší samozřejmě policie, tak jsme z nějakého, jako řekněme, business hlediska, a, kleši to krátkodobě ublíží, ale dlouhodobě jim to vůbec nic neudělá. Prostě oni jsou tak veliký, že už jako, že, že nic nezruší, pravděpodobně teda. A Pavel Novotný tady může toho třeba využít k tomu, aby oslovil nějaký ano. lidi, který by normálně neoslovil. například ještě podle Ono, co se stane je, že oni ztratí nějaký prachy a příští, jako myslím, že to je Clash 10 příští, ano. tak bude mít třeba jako menší sponsoring, to znamená, že nebudou zase tak zajímaví hosté, ale hlavně co oni udělají je, že přesně budou mnohem víc regulovaný ty věci, bude to víc vogue, prostě si budou dávat bacha na jakýkoliv neorážky. Jakmile někdo řekne, na dávku, na Romy, na, jako, nebo jako jedno jenom malý větu, tak hned tě zastavějí, prostě ne, nemůžeme to nechat dál plynout. Jako podle mě to je dobrý poručení pro tu jejich organizaci. No já si myslím, že to bude člověče zajímavější z jedné věci a to je to, že oni by se měli možná přesunout do situace typu wrestling, že by to měli víc plánovat. Protože hmm. ty momenty, kdy to naplánuješ, hmm. tak jsi schopný udělat lepší show a ultimátně, pokud se bavíš, tak je úplně jedno, že to je naplánovaný, podle mě. Jo, jako, jako... Je, pravda je, tady ti dám za pravdu, že jako kdybych už já měl dělat jako pořádat takovýhle bizár. Hmm. Ne, tady fakt jako souhlasím s Pavlem. Tak je, uh, s Petrem, Petr, Pavel, Petr jo, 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 to plete. Uh, s Petrem, že jako bych teda asi taky spíš chtěl, aby to bylo víc stage, protože to pak máš daleko víc pod kontrolou. Jo. A jako... to by možná bylo jako biznesově chytřejší. No. A jako Vidíš? ono to hlavně dlouhodobě dělat nejde, když máš takový počet diváků a takový mediální dosah. No, Ale já se dovolení myslím, že. Já mám pocit, že tam je rozdíl mezi WWE jako prostě hmm. světovým wrestlingem a tím, co udělat replikovat to v českém kontextu podle mě není možný. A to jakým způsobem prostě oni udělali, je to prostě senzace. Nemám pocit, že by bylo nějak mnoho organizací, který by se o to pokoušily a uspěli v tom. Ty potřebuješ mít prostě tu značku jako největšího cool frajera na světě, který umí takhle dobře fejkovat ty věci. Jako já nevím, mě přijde, že Lesi ho už to napadlo a už si uvědomil, že tohle je prostě blbost, toho nezachrání. Jako podle mě ta autenticita je částečně důvod, proč lidi chtějí vidět, jestli prohraje Kuběnka nebo neprohraje Kuběnka v těch zápasech. No tak ale pak, pak, jde samozřejmě jako o to, že tohle se nedá dělat dlouhodobě. A taky ty lidi jako nemáš, jo, jako na té scéně. Ty jsi měl, do, do, do teďka jsi měl, řekněme, na scéně, nevím, 20 zajímavých lidí, kteří mají mezi sebou nějaký hroty, tak dobrý, tak pojďme si to vyříkat do ringu a vyděláme nějaký peníze. Ale když no se do toho začínají teď najednou za, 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 zapojovat lidi, jako je Pavel Novotnej, anebo třeba Soukup, který tam byl nule, tak už podle mě to dávno přešlo jako do úplně jiného levelu, než ano. pojďme si rozbít držky, protože se nemáme rádi. Chápete mě. No to jo, ale no. jako, že to nepopírá to, že ten růst a možnosti pro ně dělat ten standardní model jsou jako stále pokračující. No já jsem spíš tě myslel, že už to je tak velký, že to podle není udržitelný. Tak jsem to Ale zahulíme, uvidíme. Jo. Já to lesy nepřeju. Lesy, pokud to sleduješ, nabídně mi prachy a budu zápasit s kýmkoliv. Mně to přijde jako bizar od začátku, takže. OK. <laughs> já jsem strašně rád, že nám tím přitáhne potom nějaký další diváky z na podcast. Si Já jsem sílovka. Okay. Tak jo, tak jdeme na další témata, které mm. budou víc na sračky. Jo, jo, tohle je takový zrovna jako docela jednoduchý, tady se podle mě moc, mm -hmm. moc jako nepohádáme, ale uh... Možná bych se ještě člověče zeptal, kdo by to já mohl být podle vás ten další, kdo by šel do klaše jako z politiků, aktivních politiků? Kdo má o takovou kam... cílovku, že by to dávalo smysl? A teďko nemyslím o Kamoru. O teďko myslím jako... SPD. U Filip Turek, kámo, ten a, alfa macho vibe. Je, jako pravda, k němu to celkem sedí, no. Jako... No, to mega sedí. Vážně, prostě jo? Andrew, Český Andrew Tejk, kámo, on prostě, že jo, ty vole, to, jo, to bude ono. Já nevím, se, ale jako přece problém český, nebo obecně politiky teďka snad celosvětový je, že tam jsou všichni strašně starý, jako. Já nevím, kdo by tam mohl jít, jako. Já takhle, tak... to je pravda. No, říkám, jako, jako z většiny, že mě vlastně moc lidí nenapadá, protože prostě jako gerontokracie, jako. Ne, máš tam Bartoše, máš tam, já nevím. No, ale říkám, jako většina. Děl... Víš, co znamená slovo většina, doufám. Ne, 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 svátě, mohl bys mi vysvětlit, co znamená slovo většina? Petře, pokračuje.